18. listopadu 2020. Dobrý večer, vítám vás všechny na dnešním jednání obecního zastupitelstva. Přítomní jsou všichni. Přítomné upozorňuji, že z průběhu jednání zastupitelstva je pořizován zvukový záznam pro pořízení zápisu pro případné přistoupení na obecním úřadě. A pořizován i záznam za účelem zveřejnění na facebookové stránce zvukové záznamy z průběhu jednání zastupitelstva Staré Město. Tak, zapisovatele určují paní Gálovou, ověřovatele paní Kejdovu a pana Fildu. Dnešní program bych navrhla doplnit o bod přijmutí finančního daru pro základní a mateřskou školu Staré Město. Souhlasíte s doplněním programu o tenhle bod? Kdo je pro? Všichni. Poté ještě bych navrhla doplnit oprava osvětlení v mateřské škole s dotačním spolupodílem od masky Malý lídr. Souhlasíte s doplněním programu o tento bod? Kdo je pro? A tam máš základní školu? Mám, ale vysvětlím potom dál. Takže děkuji. Takže navrhuji program teda v smlouvě výstavba chodníků v části obce Dědřichu a Petrušovu, to znamená žádost o zpracování žádosti dotace, schválení dodavatele na projektovou dokumentace na rekonstrukci vodní nádrže v Hradišově, přidělení obecního bytu v čísle popisném 239, řád veřejného pohřebiště, volba členů školské rady za zřizovatele, plán inventur na rok 2020, rozpočtové opatření obce a zvýšení provozní dotace při takové organizaci, vybavení pro odpadové hospodářství a údržbu obecních ploch, žádosti, pozemky, různé diskuze a závěr. Chce ještě někdo doplnit program? Pokud ne, tak dosouhlasí s navrženým. Kdo je pro? Všichni. Takže bych se posílala do prvního bodu, který jsou smlouvy. Posílala jsem vám smlouvu o smlouvě budoucí. Jo, ještě teda vítám tady pana Ondru Hlouška, který s paní Gálovou připravoval teďka číslo stranického zpravodaje. Nechala jsem ho, teda jestli mu to nebude, doufám, že to nebude vadit až ke konci do různého, že by vlastně tady představili novou formu zpravodaje a něco by vám o tom případně řekl, že se to bude ještě tam dál. Takže to je pan Hloušek teda zakuplen. Ne, jsem myslela, že dáme prostě teďka vyhlasovackou dobu, ale jo, souhlasím s tím. Se platím toho svého programu. Takže teda se vrátíme zpátek k tomu budou smlouvy, kde vlastně nás požádala firma VTP o schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene, kde vlastně jedná se to o náš pozemek číslo 1161, 1162, katastrální území Radišov, když vlastně se tam k rodinnému domu nebo k jednomu rodinnému a k jedné výstavbě rodinného domu připravuje elektrická přípojka. Je to smlouva víceméně klasická, kterou si schvalujeme, píšou tady, že by nám takovou přípojku dali 1000 korun, je to jenom krátká přípojka přes naši obecní cestu. Máte někdo připomínky k této smlouvě? Pokud ne, souhlasíte s touto smlouvou, kdo je pro? Všichni. Dále dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo na provedení stavby autobusové zastávky v Radišově, kdy vlastně tu smlouvu jsme uzavřeli s firmou pana Němce z Radišova, ale v současné situaci, kdy vlastně klimatické podmínky tam moc nedovolují v nějakou stavbu realizovat, tak mi řekli, že by to chtěl udělat do konce prosince, proto to máte v poslaném návrhu, kdy přijde udělat do 30. prosince a dneska mi volal, že má vlastně polovinu zaměstnanců nebo hodně zaměstnancců nemocných a že vlastně vůbec si to netroufne říct, že to je možné stihnout do konce prosince. Říká, se bude snažit samozřejmě co nejdřív, ale že vlastně dnes v této situaci není vůbec schopen říct, jestli to teda, kdy by to zvládli, tak požádali mě, jestli bychom tomu neprodloužili ten termín do konce dubna roku 2021. Máte s někdo připomínky nebo nějaký dotaz? Pokud ne, tak kdo souhlasí s dodatkem číslo 1 ke smlouvě o dílo s panem Lubošem Němcem, kdy vlastně měníme pouze termín plnění. Kdo je pro? Všichni. Dalším bodem je
napsal jsem jako smlouva o umístění telekomunikačního zařízení od firmy Orca, ale smlouvu se vám ještě neposílala, že spíš bychom si měli domluvit nebo říct podmínky, za jakých bychom chtěli tu smlouvu uzavřít. Já jsem psala panu jednateli, panu Mačátovi. Ten mě navrhl, že by nám zvedl zvýšit nájem o 100%, to znamená 650 korun, ale já si myslím, že se díval do původní smlouvy, protože v dnešní době už nám platí přes 400 korun měsíčně bez DPH, takže 100% navýšení podle mě je víc, ale asi v té původní smlouvě to bylo takhle, takže to píše, že samozřejmě nadále bude bezplatné připojení sportovního areálu v hodnotě 350 korun bez DPH. Já jsem mu teda řekla, že se dneska domluvíme na zastupitelstvo, protože mu dám vědět, takže já teda bych navrhovala, aby nám zaplatili 750 korun měsíčně bez DPH, zaplatili k tomu ještě elektřinu, která do jejich zařízení spotřebovává a samozřejmě internet na sportovním areálu zadarmo. Na věži tady máme ještě firmu Nordic, která nám platí taky tady tuhle částku, platí si elektřinu a máme zadarmo od nich připojený obecní úřad, základní školu, mateřskou školu a hasiče. Takže si myslím, že od nich máme jako vyplnění dost velký a ještě vlastně už něco zapomněla, a ještě inflaci, plus inflaci k tomu dám. Souhlasíte, máte jiné návrhy? Jestli ne, tak jestli souhlasíte s mým návrhem, kdo je pro? Všichni? Další máme výstavba chodníků v části obce Dětříkov. Chtěla bych do příštího roce se postavit chodníky směrem k Dětříkovu Petrušovu podle projektové dokumentace, kterou máme zpracovanou. A oslovila jsem 2 firmy, máte před sebou. Jedna je firma AED Consulting České Budějovice a druhá je dotační archivní kancelář inženýr Tomáš Ruprich z Hradce Králové. Dotační kancelář mě přišla nabídka na mail, tak jsem si poptala, aby nám nacenili, kolik by případně chtěli za zpracování žádosti a tu administraci celého projektu. Mají tady celkem, když se to sečte, 170 000 plus DPH a k tomu v případě schválení dotace odměnu ve výši 2% z přiznané dotace. Druhá firma AHD Consulting České Budějovice nabízí částku 145 000, v závorce má, že není plátce DPH, to znamená, že částka je konečná. A jak jsem mluvila se zástupcem firmy, tak ten mi řekl, že to, co vlastně tady tato firma chce, ty 2% jakoby odměnu, tak oni to mají v té, jak máte nabídkovou cenu za A, po vydání registrace je částka 55 000, takže ti by nám to zpracovali za 145 000 bez daně. Ještě když jsem porovnávala ty nabídky těch dvou návrhů nabídek, tak firma dotační z té kanceláře, tak ta má v některých bodech, že by nás metodicky vedla. Tahle firma nás nebude metodicky vést, ale nám to zpracuje. Takže podle mě ta firma AED Consulting z České Budějovice je prostě značně výhodnější a došla jsem na ně tak, že to je vlastně firma, která nám tady taka provádí, realizuje, administruje žádost o dotaci na komunikaci kolem Sokolmy, co jsme udělali loni a vlastně letos jsme mohli požádat o tu dotaci, takže čekám, mám tady prostě s touhle firmou úplně dobré zkušenosti, informace, všechno, takže bych teda požádala, jestli teda souhlasíte s tím, že bychom teda ochud cenovou nebo schválit cenovou nabídku firmy AHD. Máte připomínku dotazku? Pokud ne, souhlasíte s tím, že by nás tou akcí provedla firma AED Consulting České Budějovice za částku 145 000 konečnou, včetně DPH. Kdo je pro? Všichni, děkuji.
Potom bych chtěla tady dál navázat, jsem s tajistou, nebo tady tahle firma mě upozornila na to, že bychom si měli rozhodnout a využít exkluzivní nabídky, která vlastně v letošním roce vyhlásilo Ministerstvo pro místní rozvoj, kdy do 21. prosince by se dalo ještě požádat o některé dotace na akce, které bychom tady chtěli provést. A na ty akce by byla doba realizace 2 roky, to znamená do konce roku 2022. A je tam 80% dotace, není potřeba, nebo není na to potřeba projektová dokumentace, dalo by se na to požádat jenom nějaký technický popis plus nějaký rozpočet, trochu ani nemusí být přesně položkový, asi to říkám dost dobře, ale opravdu jenom lehké žádosti. A v dotace tam je teda opravdu zajímavá, ta 70%, pokud bychom akce nechtěli realizovat, tak se dá od smlouvy, od té dotace odstoupit a nic se prostě neděje. Takže si myslím, že to je taková, když jsem prostě potom řekla, co tak přibližně tady máme, tak mě bylo nabídnuto, že bychom mohli si požádat o podporu obnovy místních komunikací. Navrhla bych teda tu komunikaci pod tou bytovkou, co se tam o tom pořád bavíme, co se snažím pořád dokoupit ty pozemky, co mě tam ještě chybí. Dále podpora obnovy staveb a zařízení dopravní infrastruktury. Jednalo by se spíš tady o tom parkování za obchodem. Musí to být, jak mě bylo řečeno, musí to být změně parkovací odstavné plochy s vazbou na občanskou vybavenost obcí. A další ještě potom je rekonstrukce a přestavba veřejných budov. Tam bych navrhla fasádu na škole a fasádu na kulturním domě. Říkala jsem si, že bych třeba na Sokolovně ani tu fasádu až tak tam nedával, ale říkala mě, paní říkala, prostě dejte si, co chcete, můžu dopadnout. Takže jsem říkala, dala bych to tam a uvidíme, co se nám případně podaří a nepodaří, jak to bude. Právě já jsem říkala, že tomu asi nestihneme tak rychle, ona mě nabádala, ať to opravdu zvážíme a se do toho přihlásíme, protože říkala, že to je jedinečná celkem šance, která se nemusí opakovat. Říkám, budou příští roce velice znova. A ona mě říkala, můžou být, ale nemusí být takový lepší. Takže říkala, že si myslí, že co má informace, že tam těch peněz do těch programů na dolitých celkem dosti, takže si myslí, že by se to dalo stihnout. Já jsem se kontaktovala s panem Šuterem, který nám teď dal stavební dozor na venkovní učebnu. Dneska tady byl, seznámil se, jsem tady tohle všechno řekla, takže by byl schopen na to během toho měsíce tady ty technické popisy s nějakým tím rozpočtem udělat. Takže bych byla ráda, kdybychom teda schválili a tady požádali o ty dotace na ty akce. Jestli máte někdo jiný návrh nebo něco jiného, abyste navrhli, tak řekněte, ale by nám Jestli ne, tak souhlasíte s těma jak se četla tady ty 3 žádosti a požádat o ty dotace. Kdo je pro? Všichni. Oslovila bych k tomuhle zase tady tu firmu, co jsme teďka schválili, tu firmu AED České Budějovice. Ptala jsem se, kolik by za tohle zpracování té žádosti chtěli. A tak mě říkala paní, že si myslí, že tak za tu žádost tak asi 5 000. Jenom bych doplnila, že oni v té administraci nabízí, že by nám zpracovali. Tam vlastně máte napsáno vlastně včetně výběrového řízení. Tak jsem říkala, že vlastně potom příště bychom mohli schválit nějakou tu další finanční odměnu, až by nám to asi spočítali, kolik bychom to chtěli. Ať to ještě vlastně taky nějak máme podložený něčím, buď to třeba objednávkou, protože říkali, že to vlastně zase nejsou tak, by to nebyly asi tak velké akce, byly by to zakázky malého rozsahu, nejsou si teda jistá s tou fasádou na škole, tam teda si nejsou jistá, jestli by to byla zakázka malého rozsahu, ale říkám, ale uvidíme, viděli bychom, požádali bychom, uvidíme, co to tam z toho bylo teda dále. Takže kdo souhlasí teda s tím, že bychom to na to požádali, kdo je pro? Jsem řekla, všichni. Ještě bych se chtěla vrátit k tomu předešlému, co jsem zapomněla říct, že vlastně mám vlastně od té firmy i nabídku s příkazní smlouvu na zpracování, kde mají vlastně tady ten sumáři rozepsaný, takže bych chtěla poprosit nebo požádat o pověření, že by jsem ty příkazní smlouvu podepsala. Jedná se o příkazní smlouvy 3. Jedna je na tu administraci dotace včetně zaregistrování na částku 20 000 a 55 000
Druhá je na dotační management, to znamená na ten bod B, dotační management, pohlední administrace projektu a potom teda je ještě realizace zadávacího řízení, částka 55 000, to je, že by prostě provedla firma i výběrové řízení. Má to tady popsané kompletně. Souhlasíte s tím, že by jsem teda podepsala s nima tady ty 3 smlouvy na tu realizaci celé ty zakázky? Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Paní Dopitová, paní Volišová se zdržela, ostatní jsem pro. Tak, potom schválili dodavatele na projektovou dokumentaci rekonstrukce vodní nádrže v Radišově. 30. října proběhlo opírání a hodnocení nabídek, které přišly na toto. Minule jsme se domluvili, že uděláme otevřenou formu výběru. Dali jsme to teda na úřední desku v výzvu, přihlásilo se 5 firem. Je to pan Martin Dobeš, a teď mám napsaný odkud. On byl někde z Prahu. No. Potom Regio projekt Brno, vodohospodářský rozvoj a výstavba a pan Schindler a PP Intech, to je ze světa. Nejnižší cena byla od pana Martina Dobiše za částka 194 000, Regio projekt Brno 239 800, vodohospodářský rozvoj a výstavba 246 500, pan Schindler 248 000 a PP Intech Svitavy 253 650. Komise doporučuje tu nejnižší firmu pana Martina Dobeše. Pan Dobeš už se ptal, že nedostal žádnou odpověď, jsem říkal, musíte počkat až po schválení na 115. Takže protože jsem říkala, že se možná ten termín dala brzo, ale přihlásilo se 5 firm a zpracuje projekt na opravu nebo na rekonstrukci té vodní nádrže v Radišově. Zpracování dokumentace pro vydání stavebního povolení, inženýrská činnost a nezbytná pro získání pravomocného stavebního povolení, zpracování dokumentace pro provádění stavby, včetně soupisu prací, součinnost při výběru dodavatele stavby nabízí, nebo jsme žádali, a výkon autorského dozoru při realizaci stavby, což je povinnost samozřejmě, že. Takže souhlasíte s doporučením komise, že bychom teda pověřili... Já tam jenom něco řeknu, jako nevím jak takhle. Cena je jedna věc, jo. Že my se řídíme cenou, že ta byla nejnižší. V úzovkách neříkám, že musíme tu firmu vybrat, jo. Akorát mně připadá trochu, že prostě ten projektant je někde od Prahy a pokud někdo podle toho projektu pojede, narazí na něco, tak za mě může být trochu problém v tom, že tam bude chybět nějaká komunikace nebo takhle. Jo. Máme případy z minulosti, jo, někdo něco naprojektuje a potom ho tady prostě nedostane, tak jenom to je takový za mě úskalý. Jako. Když je potom jediný bod výběru cena, tak je to těžké. No, tak těžký. Jak bychom ho teďka se nějak hodně složitě zdůvodňovat, myslím si, že 200 km to není jako argument. Já zase jsem říkala, že prostě do toho šel. Že že prostě jsme, že jsem na mapě našel, kdo to je, kdo si žádá, takže říkám, když jsem do toho šel, máme, jak říkám, že by měl dělat autorský dozor. To taky přece značí, že by se měl ukázat. Takže... To je otázka, nebo já jste s ním nějak kontaktu, kde má sídlo a kde třeba reálně působí. Ne, protože, to ne. že on může třeba prostě opravdu být, jakože mají třeba sídlo nějaké firmy a on může mít Moravu, Protože my jsme koukali na net jako recenze nebo takhle, tak v podstatě tam byla nějaká negativní, ale to se jakoby neprokázalo, protože ta firma v uvozovkách, která tam zadala tu recenzi, tak o ničem nevěděla. Tak mohl ho chtít někdo třeba poškodit nebo takhle, jo, jako prostě pro nás je jakoby nečitelný, jo, ale prostě je to tak, no. Ne. A z těch ostatních?
VRV známe, Schindlera známe, že tam To všechno tady firmy z okolí, že v celku, jako do 30-40 škoda, že se nepřihlásila ta agroprojekce, no, že ty tohle dělají. Pán Skvělspal se mě ptal, říkám, až bylo potom dávno. A on mě říkal, ježiš, to jsem nějak zapomněl. Říkám, když tady byl, když jsme si to bavili. Jako kdyby, on říkal, no, tak jsem to teda prošel, no. Protože tady to přece říká, se taky zabývají, že oni jsou vlastně... No, my jsou na to fakt dobří, ty máme jakoby oskoušený třeba. Je to teda bylo divný, ale jsem říkala, asi to třeba se pobavili, mají doma, že jsem se nechala. Takže Takže je to postup, že bychom to zrušili? Že asi nemůžeme říct. Ve vizi máme zadavatel může zrušit zadávací řízení kdykoliv před podpisem smlouvy bez udání důvodu. Ptala jsem se na to i pana Vláška, který nám to dělal a on říkal to stejný. On říkal opravdu, před podpisem smlouvy můžete odstoupit bez udání důvodu. A já to tam jsem to psala taky do té výzvy. A zruší se celá ta výzva? Ano, celá ta výzva. Nový výběrový řízení se bude. Ale nejde o to, aby se to nedopadlo zase jiný. To bude bez začarovaný problém. No to je to, že oni si nastavují nějaký hlídač, kde si budou zakázky, protože oni sám za sebe, že on nemá žádnou projekční kancelář, prostě to je samostatný projektant a vyhledá si ty zakázky, že, co kde se objeví, že, protože je to zveřejněný. On může dodat nějaké reference svoje? Nepožadovali jsme. No, to se do toho, že když jsme v minulosti taky zkoušeli třeba, jestli dávat jaký kritéria mimo té ceny, tak vlastně víceméně jsme nepochodili, že? Protože nějaké ceny ze zákona nebo nějaké podmínky ze zákona nesluší. Jakoby realizovaný zakázky, nějaký seznam, že třeba musí udělat, já nevím, plácnu 3 rybníky v celku, každý za 200 000 třeba minimálně, že jako musí mít technickou kvalifikaci, tak to třeba požadovat může. Tak, ano, ale on pokud to neudělá, tak se to může na smlouvu jako dodávku a je to jako to zase papírová válka, to není. Můžu ho teda požádat, ať předloží nějaké referenční zakázky, zrušit to možná za měsíc, tak jak dnes. Kdyby to šlo, no, že se požádal, jestli by dodal něco. Nějaký seznam realizovaných staveb třeba za poslední 3 roky? Většinou, když tak jsem viděla, že by bylo řízení, když se vlastně požadovalo, tak se většinou požadovalo do určité částky. Že? No a my to máme na programu jednání, tak jo, jako dodatečně, když nám něco dodá, tak to nic neřeší, že jo. Buď ho schválíme, anebo řekneme... No, tak se podíváme, jestli něco realizoval, co realizoval, dá se ověřit, jak s ním byli spokojení a podle toho můžeme příště rozhodnout. Vždycky si říkám, že když požádáme, ona nám dá tady to, co realizoval, tak tam dala ty, kdo s ním byl spokojený. To bych se divila, že by tam dala někoho, kdo s ním spokojený nebude. A jinak to já se k tomu jen dostaneme. My jsme jako to, že jsme zkoušeli ověřovat. Tak jestli budeme třeba aspoň 3 zakázky, to se dá přece telefonicky jednoduše ověřit, jestli jsme byli spokojeni. Ale jak ti říkám, jako on nám dodá, koho realizoval, a dodá nám toho, kdo s ním byl spokojený. Určitě nám nedá někoho, kdo s kým se hádal, že jo? Tak samozřejmě, že firmy dávají reference na to, kde mají kladnou umysl. No, takže říkám, tak to podle mě nemá moc smysl. Vypovídající hodnota by byla, že by dal třeba posledních 5 zakázek, jo? A to mi taky nevěříme. To tak je nebo není, že jo? No, věříš, ale jako, tak zase je to na tom, že asi by si to neměl lajznout, že by je neudal, jo? Jo, těch posledních 5, jakože. Jedno. Takže co myslíte, teda požádat, aby nám nějaký dál teda akce, ať se případně uvědomuje, že děláme. My to věděli, protože když říkám, jinak to bude začarovaný kruh, od začátku příště toho ozdravit také světečky. Je samozřejmě, no. Pokud se to dá potom zrušit, ještě než se podepíše smlouvu, tak je to první problém. No tam jde spíš o to, že když někdo bude zpracovat, tak na to potřebuje nějaký prostor. Že? On třeba té práce nebude mít tolik, je schopný to zpracovat za 2-3 měsíce, ale jde o to, aby se nám to neposouvalo, když bychom to chtěli dělat třeba příští rok na podzim kvůli dotačním titulům. Že? Sice oni jsou vypsaný, ale... Já teďka přemýšlím, že když my bychom ho měli schválit, nebo schválit někoho, tak jako jasný je ta smlouva, ale ta smlouva by se taky měla podepsat do určité doby. Nemůžu se čekat do prosince, že? A když jsme zastupitelstva bychom řekli, ne, to jsem zrušila. Jako já jsem říkala, jako, takhle to bylo vypsaný, tak já bych to akceptovala. Je to teda pravda, že opravdu čekat neznáme, to pán neznáme. Tak Tachlovice. To neznamená, že musí špatný. Přesně to. Jako smlouvy prostě máme, tak je to pak o tom. Jen ta vymahatelnost by byla.
Což podle smlouvy by měla být. Ne? Tak, takže teda souhlasíte teda s tím, že teda vítězem by byl pan Martin Dobeš, já myslím, že to byl Tachlovice, že? Tachlovice za Prahou. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Co tady se zdržíte a teda tak mu teďka dáme rozhodnutí žádný? Já jako o tom nejsem, jo, kdyby to byla tady jakákoliv firma, Říkám, ale měli bychom teda píšu. mít ten důvod pořádný teda k tomu. Proč jsme ho nerozhodli, neschválili? Když ve výzvě byly podmínky, ty moc splnil, ty tam dál, tak ho neschválíme, tak jaké si My jsme museli teda, já nevím, jestli teda zrušit to výběrové řízení, ale teda nevím, jestli to je správný úplně postup. Já teda si myslím, že Odložený do příště, Tak, anebo to odložit a s tím, ať nám dodá tady, já nevím, reference, posledních který 5 jsme zakázek, který měl. dobře. Takže zatím jsme neschválili vlastně to jednání. Já se ptám ještě potom teda pana Vláška, který potom se A nebo dej hlasovat o odložení a s tím, že ať dodá za poslední 5 posledních projektů, ale aby to bylo navázané na tuhle problematiku. Jako, aby to nebylo na něco, co s tím jakoby nesouvisí. Že? Na jiný druh činnosti. Dobře, takže teda tady jsme schválili teda, že nic, takže dávám hlasovat znova, že teda odložíme po dodání nebo pro přezkoumání referencí, které předloží. Jo, takhle. Takže kdo souhlasí s tímhle usnesením návrhem D, no? Koukám, že jsme všichni teda. Dobře, takže zkusím to ještě, říkám potom teda, panu Vlášku jednám, teda řekne někdo, jestli teda je to v pořádku, ale jinak to není asi problém, budu požádat. Tak, a potom teda další bodem je přidělení obecního bytu v časopisem 239. Jedná se o byt číslo 10, nacházející se v třetím lecení podlaží. Je to podkrovní byt, který nám vrátila paní Michala Hájková a 30.10. A další uchazeči, co tady máme žádosti na byt, jsou pan Jiří Vašíček z Radišova, pan Tomáš Jochec z Moravské Třebové, Pavlína Podspalová Staré Město, Markéta Západová Staré Město, Miluše Číšková, došlo ještě dneska z Moravské Třebové a Renáta Jakimová taky z Moravské Třebové. Ještě tyhle dvě žádosti přišly dneska. Takže bych zase rozdal lističky, jak jsme zvyklí. Nejnižší číslo značí, že upřednostněte tohoto zájemce. Maria Markéta Zaplatová, jakoby se schodilkou takový cené. Ona má toho a ta Číšková, to je ta, co vaříte na kuchařka ve školce. No. Jestli chcete, mám tady jejich žádosti, tam píšou důvody. Ty máš tam trošku navíc. Určitě. Takže kdo bude mít Máme nejmenší počet, tak ten by měl jako odměnu dávat největší první pořadí. Jako ve škole. Jako ve škole, ano. Tak máš bude vše? Ještě ne, tam to bude. Tak tomuhle jednou, ne? Můžu to dopsat na ten jeden, ne? Ty představy.
Jo, nebo to je prázdný, jo? Ten je prázdný. Tam to je prázdný na Tajlandu na tým. Pan Dubek někdy až z Chýnice, někdy pravou kousek. Jak ještě ten? Chýnice. Ten ta Tachlovice tam byla určitě, tam No. bylo napsaný. Jak ještě ne? Tachlovice. No, to má tu firmu, že jo? Mhm. Podle počátku. No, podívej, že 30. už nevím. Někde jsme řekli kolem Berouna, ne? Jo. Že? Jo. Teda, umístění proběhlo. S nejmenším počtem se umístila teda Markéta Záplatová. Druhý místo je shodný paní Miluše Číšková a Renáta Jachimová. Čtvrté místo Jiří Vašiček. Pátý Tomáš Jochec a šestý Pavlína Kocklanová. Takže teda v Markétě jsme se uzavřeli smlouvu, to udělala samozřejmě co nejdřív, kdy je prázdné. Další věcí je, že v tom bytě při předání jsem
zjistila, že je tam nová kuchyňská linka, kterou si tam paní Hajková udělala. A ta původní, co tam naše byla, tak ta v bytě zůstala, tak tam uskladněná. Říkala, že vlastně jestli tu linku budeme chtít, takže tam samozřejmě nechá, ale chtěla by za něj 4 000. Dále udělala rekonstrukci koupelny, kde je udělaná nová vana, nový obklady a koupel nový nábytek je tam nový. Říká to stejný, že mi zapožádala v 4 000 za tuhle úpravu. Teď na tom, jestli to zaplatíme my, to vezmeme jako do obce obecně, anebo jestli to zaplatil nový nájemník. Je to takový, říkám, jsem říkal, je to pěkný, je to zase udělaný, ale já jsem říkala zase, že to samotný, že se to rozvědá při přebírání bytu, že takovéhle věci v nájemní smlouvě si myslím, že tam určitě jsou, kdy vlastně rekonstrukce nebo úpravy stavební úpravy bytě by měl nájemník provádět se souhlasem zřizovatele, pronajímatele. A to jsme teda nevěděli, že? Takže jsem říkala, dám to na zastupitelstvo, jak to rozhodneme, tak to prostě bude. Asi máte nějakou připomínku nebo návrh? Kdo by to měl zaplatit, nebo z toho chceme vůbec? Říkám si, kuchyňská linka se dá montovat, dá se prodělat, ale ta koupelna předělaná, tak to asi těžko. Takže jsem říkala... Za toho tvrdého stavu věci, ale by to měla vůbec do původního stavu. Ano. Nový nábytek se ale taky samý. Tam to není daný, že to celá. Ale že tam je tam nová vana, je tam nový divadlo. Tak je otázka, jestli Je tam nový uklady. za 4 až 4 000, což mě přijde poměrně legrační částka. Budeme mít další byt, jako by prostě na tom líp než je. Jako není to správně, samozřejmě měla na to dát vidět, ale... No, ono jde hlavně o to, aby si tam nedělal nájem za stejnou dobu, ale tam jste zaplatili novou kupelu, my chceme taky. No ne, tak to je na nás, jako to. Proti tomu, že tady řešíme opravy jiných bytů, kde dáváme 100 000 a tady budeme být rádi, že jsou to postávku. To předá. Když ne, Ale jako jako tam stanov. Co tam není to, tam jsou nová vana, nový umývadlo a má tam... Kdyby za to chtěla 50 000, tak neřeknu, ale přijde dost legrační částka, ta investice třeba nepoměrně vyšší, takže určitě, si myslím, že to je pro obec výhodný. Byť jako bych apeloval a upozorňoval na to, že to není správně, aby... Právě jsme neměli výhrady s ostatní. No ale kdyby to bylo malé části... Já to rozumím tomu, no, je to takový... Malá částka, takže. A jak jsme to říkali s těma faktickými linkama, že to bude součástí bytu? Ona tam Myslím, ale oni tam to původní mají, ona se tam dala jenom tuhle a chce jí zaplatit, jo. Než ta původní linka někdo no, ale ta původní asi, když už ji vyměnila, tak asi nebyla úplně v tom stavu. No, ale já jsem se na ní dívala jako špatná, takový úplně nebyla, že byla úplně nějaká paloneká, prostě kolem březnu byla takový trochu poplasněný, tak to jsem tam viděla, to je pravda. Já, jak to říkáte, jo, opravdu říkám, bylo to daleko víc peněz, za to prostě... Kdyby to byla nějaká částka i třeba jakoby opravdu pořizovací, tak už bychom se mohli bavit, jo, ne škody víc, ale takhle mě to přijde jakoby opravdu symbolická částka, takže proto asi si tak já navrhnu hlasovat, ať to odkoupíme. S tím ale, že to samozřejmě jakoby, není to jako správně, nějak apelovat na ty ostatní, ne, že si, ale v tomto případě jako takhle, jak to je, tak mi to přijde. Nebo potom koupelnu, jo, protože asi ta částka byla nebo pro nás to je pakatel za to, co tam udělala, ale tu kuchyňskou linku, anebo jestli si vezme ten nájemník. Jako. Přesně tak, ještě to je tato varianta taky, no, že protože my můžeme říct, že kuchyňskou linku si umontuj, ona je tam nechá, domluví si s nájemníkem, který zaplatí. Na druhou stranu, a jestli chceme si začít vytvářet to, že v některém bytě bude linka, v některém nebude a bude zase chaos, ale zase je to dvojsečný, ale zase... A teď jde o tu koupelnu, jako já si myslím, že ona se zaplatila mě ten nábytek. Ne, ty odklady vana jsou... To nebude ale super. tam zůstal koupelnový nábytek. No, takže nám vlastně málo nechávat tady. Určitě odklady to víc. A jako já si Asi bych to jako, byť je to, jako neříkám to jednoznačně, ale jestli tak, já bych navrhl hlasovat o tom, že že tady tyhle dvě položky, protože je to 4 až 4 000, takže by to obec koupila. A s tou kuchyňskou linkou bude co? Co je ta původní? No, to nevím, co si kam udáme, co s ní uděláme, protože to je, že je to linka, je tam již jaká dlouho, se třenáky, tak vlastně skoro 20 let, je tam prostě původní. A je funkční. Je, no. No to je to, že to zase někde vyhodíme, jako já nevím.
Třeba tady na kulturáku tam není, na výměnu nejde třeba. Tam ne, to ne. Tam je udělaný na míru, vlastně jsou udělaný taky udělaný nově, jak nahoře, tak ten spodní, že? Takže vlastně není tam jakoby dávno. Možná třeba třeba nevím, nemám zkušenost nějak nabízet to někde třeba přesně kdyby tam nějaké něco. Třeba byste takový rozhodávali. Jsem na sběrový den jsem vezl takový botník pěkný a ani jsem ho nestihl dát ke kontejneru a už. Taky jsem si to říkala, že třeba to nedám na sběrný dvůr, ale tak, aby teda na to nepršelo. No. A že bych případně potom někdo třeba řekl, že jsem to někam hodí a nevím, že no. Tak je to taky člověk kvalitní, protože to ještě funkční, neříkám, že je úžasný, ale funkční. Nevím, no. No, hlasovat to vidíme, no. Tak si budeme vymýšlet. Takže teda ten návrh byl ten, že to odkoupí Onec. Kdo je pro? A kdo je proti? A kdo se zdržel? Pan Trunda je proti. Pan Trunda proti. Kdo se zdržel? A Hela a paní Kejdová se zdrželi, ostatní jsou pro. Takže domluvím se teda s Martou na podepsání smlouvy. Prostě usnesení schváleno. Jo, to bychom, ano, někdo nás to říkáš. Takže, kdo je? Nebo no, ale tady, ne, ty napíšeš. Tajnou volbou byla schválena Markéta Zachodová mladší, napíšeme tak. Takže dalším bodem je řád veřejného pohřebiště. Na novelizaci pohřebního zákona bylo potřeba schválit nový řád nebo aktualizovaný řád veřejného pohřebiště, který proti minulosti musel být prvně schválen krajským úřadem a poté teprve zastupitelstvem. Takže krajský úřad nám vydal souhlas ke změnám řádu veřejného pohřebiště a vy máte k tomu jako připomínku k tomu řádu nebo chcete tam něco doplnit? Prosím. Mně se tam moc nelíbí, že ten bod 7 v článku 2 o tom celým náhrobku. Tam je uvedený, že pokud zastupitelstvo prohlásí některý náhrobek jako celý, že si ho nájemce nemůže už potom jakoby zbourat. Já si myslím, že to není správně, protože po tu dobu, kdy má nájemní smlouvu na hrobové místo, tak náhrobek je jednoznačně jeho majetkem. A on si s ním může nakládat podle své libovůle, jak uzná za vhodný. A ne, že bude obec mu říkat, že to celý náhrobek a nemůže si ho vzít, že? A ne, že mu zastupitelstvo musí schvalovat, jestli si ho vůbec může vzít nebo ne, tohle se mě tam teda vůbec nelíbí. Zeptám se na kraj, protože tohle je ústr vlastně krajského úřadu. Z toho se muselo vycházet a upravoval se prostě návrh krajského úřadu. Takže říkám, jako je to pravda, souhlasím s tímto. V tom případě by zastupitelstvo nemělo někomu prostě náhrobek určovat jako, že je cenný. A pak je tam trochu dilema mezi článkem 3 a článkem 6. V článku 3 je uvedený, že není stanovená tlecí doba, protože se nesmí pohřbívat. To je jasný, to chápeme. Ale v článku 6, bodě 5, je odvolávka, že v případě, že se souhlasem správce pohřebiště bude někdo pohřben do hrobu, takže se musí stanovit nájemní smlouva po dobu tlecí doby s odvolávkou na článek 3. A v článku 3 je uvedený, že tlecí doba není stanovena. Tak to je tam jako takový trochu dilema. Já si myslím, že není, protože tady v článku 3 říkáme, že vlastně tlecí doba není, protože se nepohřbívá a tady vlastně, když se odvolává na článek 3, tak je to tam, že se prostě tlecí doba neudává, protože se nepohřbívá. Já myslím, že to navazuje na sebe. V článku 6 bod 5 je napsáno, no, že pokud se souhlasem správce pohřebiště bude někdo pohřben do hrobu. To tady není. To tam není. Já jsem to tam teda četla. Článek 6 bod 5. V případě, že se jedná o nájem hrobového místa v podobě hrobu, musí být doba, na níž se smlouva o nájem uzavírá, stanovena tak, aby od pohřbení mohla být dodržena tlecí doba stanovená na pohřebišti v článku 3. No, tak a tady je napsané, že tady tlecí doba není, tudíž se to Dobře,
Ale tam je ještě někde jinde. Tak jiný, no, který? Já se na to taky někdy doma dívala. Článek 3. No. A je to bod 3. A to je v souladu se stanoviskem krajské hygienické, jo, že je pohřbívání zakázáno. A potom ten bod 5. Všichni zemřelí nezávisle na místě úmrtí mohou být na tomto veřejném pohřebišti pohřbení, ale pouze se souhlasem provozovatele pohřebiště. A ještě jednou, ještě řeknu, prostě takže kde? nad tím článkem 4 je to tady ta 3 a 5. Že ve 3 se píše, že na základě stanoviska hygienické stanice je zakázáno pohřbívání lidských ostatků do domu na celém území pohřebiště. A hned pod tím ta 5 je, že všichni zemřelí, nezávisle na místě úmrtí, mohou být na tomto veřejném pohřebišti pohřbení, ale pouze se souhlasem provozovatele pohřebiště. Dobře, zeptám se na to. Tak to se mně zase zdalo, že to je proti řečí, že jednou zpracování se nesmí a dalším, že vlastně se souhlasem. No tak kraj to evidentně nevadilo. Kraj to evidentně nevadilo. Já jsem si totiž myslela, že by ten článek 6 od 5 měl být spíš upravený podle toho, že tam někde v dalším článku máme, že se to pronajímá na 10 let, ty hrobové místa nebo ty urnové místa. Takže by to tam mělo být v souladu s tím. Když lecí dobu nemáme to tady hned je, na hrobových míst se sjednává zpravidla na dobu pro hrob 10 let, hrobku nebo 10 let, hrnová a epitafní místa 10 let. No, a v tom článku 6 pod 5 je ta odvolávka na tu lecí dobu, tak tam bych spíš dala odvolávku na ten bod, kde je těch 10 let. Tak se tě zeptám na tohle. Jo, na ten pod 6 potom, protože tam je hned pod tím nájemnových míst se sjednává na dobu 10 let. 10 let. Ale mně se teda ten bod 5 zdá normálně, jako odvolává se na článek 3, kde vlastně se říká, že se nepořbívá, tudíž tam žádná procedura není, takže jako mně se to nezdá normálně. Tak je. Akorát tady, jak říkáte, ten článek 3, bod 3 a 5. Ale i tak by se to dalo. Tak se souhlasem provozovatele se pohřbívá, no tak nedostane souhlas provozovatele, protože se nepohřbívá. Já se to ještě zeptám se jak paní na kraji, říkám příklad, no asi na ten kraj se zeptám, protože ti to skalují, k tomu dávají souhlas, tak se prostě zeptám. Tam máme jasně, že souhlas na něco, co mám zakázat. No, jasně, ale říkám, že by ten bod tam být nemusel, takhle, ten bod 5 by tam být nemusel, v tom článku 3 je to vyřízený, ale říkám, no, že mám to tady takhle případně, takhle návrh, ano, ale říkám, ale tady ten druhý mě přijde, ne, kdyby nějaký, to mě přijde to normálně. Víš, tady ten bod, jestli to říkám, nám píše, že vlastně tlecidova není, tak on se to odvolává na ten článek 3, kde se mluví, že tlecidova není. Protože se nepohřbívá. Protože se nepohřbívá. Jenom na tohle bych se teda zeptala, že ten bod 5 je tam taky bezpředmětný, my jsme ho viděli, co by se stalo. A jenom mimochodem, ten řád musí zase podle toho nového zákona být v téhle formě na hřbitově. Takže nevím, jaký těch 15 stránek tam teda nějak dostaneme, protože ta, co tam máme, tu vývězku, tak tam se 15 stran nevejde. Některé obce to řeší tím, že udělají velkou tabulu, kterou přidělají někde na povrch. Takže to... Vývězní skříně, jako je tady toho obce, je takhle něco. Máme tam ale menší, že? Říkám, no, jako ještě to nějak... No, říkám, to bychom museli odstranit a tak tam tuhle nějakou velkou, ale říkám, kvůli řádu pohřebiště jsme tam koupili to nebylo takový rozsáhlý. Když si teda myslíte zbytečně rozsáhlý, jsou tam věci, které se prostě neustále opakují. Já jsem se ještě chtěla zeptat v souvislosti s tím, bude se řešit nějak změna poplatku za pronájem hrobového místa, když se nesmí pohřbívat. Ale jako proč to hrobové místo tam má?
každý. Já vím, ale je tam hrobové místo, do kterého já nesmím pohřbívat, já tam chci dát maximálně urnu. Tak by se to mělo udělat adekvátně k urnovému místu. Ale my máme poplatek za zábor místa, ne za to, co to je, ale prostě za místo, jaký velký místo je. Takže jestli někdo nechce teda platit hrobové místo, no tak si zruší hrobové místo a vezme si tamhle urnové místo. Ale třeba říkáme, my tam máme hroby 2, dávám do nich urny a prostě vůbec jako nemám s tím žádný problém. Jestli tady zaplatím 630 korun za 10 let, což je 63 korun na rok, tak to je teda určitě, že to je 630 korun, si myslím, že se platí, určitě. Jo, 630. Tak a my máme dvojhrob. To taky je dvojhrob, 630 korun. Tak říkám, takže si myslím, že to určitě není a já zase si říkám, že jako jestli mám tam hrob, kde mám svoje předky, tak jako nemám důvod něco rušit. To teda zase říkám, to je můj názor. Takže říkám, to je potom každého věc, se každý musí prostě rozhodnout sám. Takže teda se k tomu můžu vrátit k tomu řádu. Takže na ten bod 5 v článku 3 se teda zeptám, jestli tam teda musí být, jestli ho nemůžeme vyšetnout. A případně teda se zeptám i tady na to, jak tady říkáš, jestli, ale říkám, já teda v tom nevidím, jak to logiku dává. Vám ostatním? No, zeptej se na to, ať my to můžeme schválit. Tak já bych to schválila teďka, protože to musíme schválit, jestli jo. No. Ale tak jako říkám, jako, protože opravdu říkám, tohle už není tak, že si veřejně vyvíjáme sami, tohle udělal kraj a my prostě, potom on je daleko rozsáhlejší. Tohle vlastně právník upravil na tu menší verzi. Protože to říkám, ale opravdu mi to tam přijde, jsem nevím, opakují, jsou úplně zbytečně. Takže říkám, na tohle se zeptám. Jak teda s tou úpravou a jinak ostatně si myslím, že se schválit dá. Souhlasíte s tím, že bychom schválili řádné pohřebiště tady s těmi připomínkami, co říkáte, teď teda zjistím. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Takže paní Burešová, paní Dobytová, pan Pinková, pan Báča se zdrželi, ostatní jsou pro. Tak dalším bodem je volba členů školské rady za zřizovatele. Členem školské rady za nás, za zřizovatele, byl pan Báča a paní Míša Hanková, myslím, že byli teďka. A teďka vlastně zase je nový období 3 lety, jsem si myslím, že napsala. Jo, 3 roky. A zase bych teda navrhla, protože Míša, už jsem se jej neptala, už tady vlastně ani už teďka nebydlí, takže bych se ptala jsem se Petra, tam jste souhlasí, a ptala jsem se paní Malové, jestli by zase zřizovatel nešla. Takže já bych navrhla tady tyhle 2 zástupce za nás, za obec, jako členy školské rady v naší příspěvové organizaci. Máte někdo připomínku jinou nebo návrh? Pokud ne, tak souhlasíte tady s těma 2 kandidátama, kdo je pro? Všichni? Tak, potom teda je potřeba schválit zase opět plán inventur na letošní rok, kdy teda jsem nechala stejné složení v komisích, pouze jsem dopsala to, co máme nového, to znamená venkovní učebnu. A ještě jednou jsem napisovala. Tak to teda nevím, co jsem napisovala. Posilovnu jsem napisala. Tam máme vlastně taky máme 2 věci, jako majetek. I když to jsme si myslím, že už jsme to taky kontrolovali, že Petře jsme tam taky byli. Byli jsme tam už, ale říkám, nebylo to asi v textu. Takže máte někdo návrh, nebo chcete být v nějaké jiné komisi? Pokud ne, tak jestli souhlasíte s plánem inventur na rok 2020, tak jdeme jako tradičně od období od 1. prosince 2020 do 31.12.2020 zajistí odpovědné osoby majetek ke kontrole a ta kontrola by měla proběhnout na začátku nebo v lednu 2021. Zpráva by měla být zpracována předána účetní do 29. ledna příštího roku. Jako vždycky budete informovaní, že potom připraví paní účetní podklady a inventuru se provedeme. Já jsem teda nepsala paní Dobytovou do žádné komise, protože se víceméně neúčastnila, takže jestli chceš být, řekni, jinak
Nejsi v žádné komisi. No já jsem se neúčastnila, protože mi nikdo nevyslal, že se má dělat nějaká inventura. Já myslím, že pan Trunda, Pavel Stasen, to prostě vyznal, to dobře. No, Určitě ne, protože bychom se domluvili. Ne, mě to nevadí, že já jsem v žádné komisi. Dobře, takže pokud souhlasíte s tímto plánem, kdy říkáme, je ve stejném složení jako oni, kdo je pro? Všichni? Tak, dalším bodem je rozpočtové opatření obce a zvýšení provozní dotace před organizace. Rozpočet máte všichni před sebou. Takže bych seznámila, že toto rozpočtové opatření číslo 6 zahrnuje snížení daně z příjmu právnických osob ve výši 296 858 korun. Dále zvýšení nedaňových příjmů, to znamená stočné, příspěvek od masky, příjmy ze služeb a pronájmu safology, klubů, od lékařů za vytříděné odpady, služby hasičů, služby z nebytových prostor, z pronájmu knihárenského zařízení, za komunální služby, za věcná břemena, příjmy z prodeje pozemků, za využívání komunálních odpadů od Ekokomu, za služby hasičů, příjmy z úroku a vrátka energií. To vše v částce 397 303 korun. Dále zvýšení přijatých transferů ze státního rozpočtu na veřejně prospěšné pracovníky a pro hasiče je částka na veřejné pracovníky je částka 78 600 a pro hasiče 63 273 korun. Celkem teda zvýšení dotací na příjmové stránce 141 873. Za stránku příjmovou celkem je to 242 318 korun. Tato částka se navyšuje na výdajovou stránku, to znamená 41 920 je na pití, sešity, sport a jízdné žákům do základní školy, 13 525 korun doplatek, mimořádný doplatek na příspěvek regionu za kompostéry, částka 78 600 je navýšená na platy, sociální pojištění a zdravotní pojištění na veřejně prospěšné pracovníky, částka 63 273 v kapitole požární ochrana za opravu fyzické techniky a jeho z dotace ministerstva vnitra a 45 000 na zvýšení odměn pro zastupitelstvo, to znamená zvýšení platu místní starostky, který jsme schválili na jaro. Tohle všechno dohromady je 242 318 korun, o který jsem říkala, je navýšena příjmová stránka a současně ten příjem je rozpočten do té výdajové stránky. Takže kdo souhlasí s tímto rozpočtovým opatřením, kdy jsme jak je to navržené, schválili a samozřejmě tím pádem musíme do usnesení dopsat, že teda tím pádem schvalujeme i provozní dotaci příspěvkovou organizací. To si od nás audit vyloženě vyžádá, aby jsme toto měli součástí usnesení. A je to ta částka 41 920 korun, který škola dává, jak je napsaný, je ten na pití, na sešity, na sport a proplácí jízdné mimo žáků, kteří jsou mimo naší obec. Máte k tomu někdo připomínku, dotaz? Pokud ne, kdo s tímhle rozpočtovým opatřením souhlasí, kdo je pro? Všichni. Tak dalším bodem je vybavení pro odpadové hospodářství a údržbu obecních ploch. Chtěla bych na začátek říct, že jsme v srpnu schválili, že koupíme rotační sekačku za částku 36 000 bez DPH. Pan Bůh to prostě potom znovu přehodnocoval, rotačku žádnou nekoupil a obráceně prostě požádal o zakoupení víceúčelového stroje, který by obsahoval sekačku, vozík malý a rotační kypřič k tomu a ještě k tomu dvojmontáže pro tu sekačku při sekání ve svazích. Tato vlastně víceúčelový stroj by byl za částku 128 089 korun, včetně DPH. Takže já bych dala, myslím, vlastně tak, to je jedna část, potom další části bych požádala, nebo ještě žádala o koupení 2 oceloplechových kontejnerů, kdyby jeden byl na komunální odpad a jeden by byl na všechno ostatní možné, co by bylo potřeba, a k tomu ještě garáž,
kterou mám v částce do 180 000 včetně DPH. Tahle garáž tu garáž dlouho vybíral a zháněl, protože jistě si možná vzpomínáte, když jsme schvalovali smlouvu na odběr elektrozařízení, tak je tam napsáno, že to elektrozařízení nesmí být jenom takhle venku, kde něho pršelo, musí být prostě schováno. A on ho nemá tam dát, protože jediný kontejner, který má, tak využívá teďka na papír. A tím, že papír dodáváme do světa a on vyváží ty kontejnery tady ve Starém Městě víceméně 3krát do měsíce a po čtvrté to odváží ty technické služby. Takže právě když si potřeboval mít ten štíren, ten kontejner s tím deklem a tu garáž i prostě na schování těch kontejnerů některých, aby to mohlo nasunout, bylo by to, mám dojem, že mi ukazoval, že by to byla trojgaráž, troje vrat, aby tam byly, si teda dobře vzpomínám. A aby tam ty kontejnery mohly i nasunout, protože i komunální odpad, který se do těch našich kontejnerů nebo i do našich by to určitě bylo, dává, tak než se odveze na sběrný dvůr, tak prostě do toho potom neustále prší. Takže i tohle je potřeba trošku se postarat, aby to bylo trochu kulturně a neplatili jsme zbytečně za váhu, která tam vlastně není. Vybral to proto, že v rozpočtu tyto peníze ještě má, takže vybral, co vlastně ještě by tak, jak si hořelo. Já myslím, že jsme se o tom určitě už bavili, nebo už předtím, že ty kontejnery ještě se budeme určitě chtít přikoupit, takže říkal, takže vlastně by to bylo v téhle výši. Takže když to shrnu, za tu sekačku bych chtěla nebo by stála 128 089 včetně daně. Celoplechový kontejner s deklem 11 kubíkový by stál 75 000 bez daní 90 750. Prosím? Za jeden. A druhý, ten by byl 3,6 kubíků, to je spíš takový, který, říkám, dá se používat na všechno, ale dá se taky používat takový paleťák. To znamená, že se oddělají všechny útočnice a dá se na to, když se podbožným vozíkem nakládat, nasunovat věci na paletách. Ten by stál 72 000 bez daně, to znamená, že by stál asi necelých 90 000 z daní a ta garáž, jak jsem říkala, by stála 180 000, ale včetně daně. Chtělo tu garáž spíš něco takového, spíš jako typu tříškového, ale tomu potom říkal všichni ty dodavatelé, vysvětlovali, rozmluvali, že vlastně ty strany, ty boky, ty vlastně tu konstrukci drží. Že to není jenom tak, si prostě postavit takovou nějakou garáž, která když foukne vítr, tak se rozhodně spadne. Takže říká, že prostě tam ty strany by měly být, aby vlastně ta garáž byla stabilně do pevnou. A myslím, to stavení původně takový věci. To bych se pak domluvila se Dušem Sejbalovým, to by možná stačil nějaký třeba územní souhlas, nebo říkám, to bych se s ním potom domluvala, už to tady potom by bylo nebrát. Jako je to opravdu, říkám, jako nabídek, jak mi ukazovali, je prostě hrozně moc, ale vybrat to, co by prostě potřeboval, co by mi odpovídalo. Že má základy, že? Tak to je. Postaví v podstatě na nějaký monolit. Ona má základy samou sobě. No tak má jenom podestu, že? No, takže říkám. No to si myslím, že nic nemusí být jako takovou garáž. Takže dohromady 488 000 nevyšlo? Já jsem to, co to je, ale je to možné, protože kolem milionů mluvil. No. Říká, jako není to přes rozpočet, že by tam ještě vlastně něco mělo zůstat, nějaký, co v rozpočtu teda ty peníze jsou. Takže jestli s tím... A tam to první věc, co říkal, že je kytřič a sekačka, nebo co tam je? Sekačka, je to disková sekačka, která by měla mít, není to rotační, kde je vlastně jeden huben s nožema, ale jsou tam 4 menší disky, které sečou. Tomu by byla tady ještě řízená sedačka, kdyby se dá potom tomu se dá ten vozík tomu je a rotační kytřič. A ty dvojmontážky potom má lepší stabilitu na těch plochách, co jsou. Říkám, myslím, že určitě víte, že Martin o tom hoví, rozumí a že opravdu se snaží právě kupovat věci, která ten smysl účel měli, říká, proto teda, jak původně říkal, že potřebuje rotačně, tak teda řekl, že tam nebude, že to ještě prostě rozváží a vybíral teda, až teď to nachystala připravil teda. Takže jestli s tím takhle souhlasíte, že by se tady to ještě koupilo. Takže jenom dodávám, že jste na to postavení, jsme si mohli to na to podívat. Dostala jsem to, říkám, víceméně až dneska. Takže. Ale říkám, jako jestli chceš, tak tady říkám, mám fůru. Mě to začalo
má vykládat ty technické parametry k tomu, jsem říkala, že to asi nevím. Je to tady prostě všechno, jestli chceš, tak je to problém. Takže když nějaký dotaz nebo něco můžu dát teda schválit, že souhlasíte s nákupem tohohle materiálu. Tak ty kontejnery asi potřeba jsou na to uskladnění těch mikrovejpsí a na tom sběrném dvoře tam vlastně žádný přístřešek nebo garáž na uskladnění není. Ale já jako, že tam bude, já nechci tomu věnuje plně a určitě to má rozkoupený, jenom říkám, že já myslím, že se tady máme schválit za 500 000 a rozvíjíme se to až tam, kdyby jsme byli rádi, nebo aspoň já informovat předem. Není to nic proti tomu, že určitě nesouhlasila s nákupem, ale... Jo, já to chápu, ale opravdu to dostala jsem to směrnice na ně. Dneska nebo v pondělí, když jsme to měli. Právě zbytě za 8 000. A za půl Čekám, tak jako jestli nějaké další dotaz nebo jestli... Takže dám hlasovat. Kdo souhlasí, kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se držel? Paní Dopitová se zdržela, ostatní jsou pro. Takže teďka bych se vrátila k tomu, že jsme schvalovali v tom srpnu tu dotační sekačku, tak bych navrhla realizace bodu 13e, usnesení číslo 29 ze dne 26.8. na nákup rotační sekačky za částku 36 000 bez DPH. Tak kdo souhlasí s tímto realizací, kdo souhlasí, kdo je? Všichni. Potom teda žádosti. Nemám písemnou žádost, ale ústní, kdy mě požádala paní Záplatová, co by nájemce Bystra ve sportovním areálu, že žádala odpuštění nájmu za měsíc říjen, kdy vlastně první část měsíce tam vůbec nebyla, protože bylo nepříznivé počasí, a druhá část měsíce bylo vlastně už vyhlášený nouzový stav kvůli covidu, takže vlastně tam víceméně vůbec nebyla. Takže, protože nájem má vlastně na sezonu, to znamená od dubna do konce října, tak na ten říjen vyžádala odpuštění. Já teda si myslím, že s tím žádný problém nemáme, jestli tam prostě nebyla, tak jako nevím, že s tím nějak platí. Nic tam nespotřebovala. Máte k tomu jiný názor? Pokud ne, tak kdo souhlasí s tím, že bychom jí odpustili nájem za měsíc říjen Bystru sportovního areálu. Kdo je pro? Všichni? Na dobu neurčitou, na celou sezónu. Tak dále teda... Žádost, schválit žádost o bezúplatný převod chodníků, nebo pozemků, parcel pod tím novým chodníkem od mateřské školy v Křižovatce, kdy potřeba zastupitelstvo schválilo tuto žádost na krajský úřad Pardubického kraje, kdy žádáme o bezúplatný převod chodníků a drobných parcel, které na chodník navazují v obci Staré Město. Jedná se o parcely 2218/20, 2433/5, 2433/6, 2433/7 a 2433/8, oddělené z parcel číslo 2218/11 a 2433/3, které jsou silnicemi číslo 368 a číslo 368/22. Čili samozřejmě je geometrický pohon. Máme, neskenovala se vám ho, protože říkám, je opravdu velký a já ani trojku nemám. Jsou tam 3 listy A3, ale je to vlastně zaměřený bytový chodník po celé délce. Takže souhlasíte s tím, že požádáme krajský úřad o bezúplatný převod chodníků. Kdo je pro? Nebo parcel chodníků, všichni. Dalším bodem je nastavení nových podmínek spolupráce s firmou Dimatex, kdy vlastně zástupce firmy Dimatex mě donesla žádost, myslím, že to se vám určitě dala, že? O nastavení nových podmínek spolupráce, kdy vlastně vysvětlila, že nejsou problémy s uplatněním nebo vlastně s těma starýma nebo odnošenýma oblečenýma textilami, že vlastně to těžko někam dávají a vlastně ty podmínky už se změnily a že vlastně jsou víceméně na tom tak špatně,
že už nám nemůžou platit za to, že tady ty kontejnery máme a občané do něho dávají starý nepotřebný textil, ale obráceně spíš být po nás chtěli 900 korun za rok. Myslím si, že to je bez daně za rok. No, nadšená teda říkám, z toho nejsem. Je to něco podobného, jak to bylo loni s papírem, kdy vlastně od nás papír víceméně nechtěli, ale ještě za něho chtěli platit. Tak říkám, tohle něco podobného. Zkoušela jsem ověřovat, jestli by třeba některá jiná firma od nás tady textil nebrala. Víte, že tady máme ještě z druhé firmy druhý kontejner, když jsem tenkrát chtěla, protože ti nám ještě nám platí za 650 korun, myslím, že za rok je. Tak mě řekli, že máme tady určitý počet obyvatel a na ten nám víc nebo větší počet kontejnerů nedají. Zkoušela jsem Diakonii Broumov, jestli by teda oni byli schopni nebo ochotní od nás odebírat textil. Paní, která si myslím, že tím dost zajímala nebo zabývala, a řekla, že vlastně tady oni v našem okolí nemají žádného dodavatele, tudíž tady nemají ani žádnou svozovou trasu naplánovanou. Kontejner malý nemají, malý jsem zjistila nebo pochopila od ní, že to je ten, co tady máme. Byli by schopní, nebo kdyby tady jezdili, tak by nám byli velký kontejner, to znamená 2x3x2 metry nějakou takovou boudu, což teda nevím, to by se až tak moc asi nelíbilo. A pak mě teda říkali, že stejně tady paso nemají, takže nám to vysedají. Zkoušela jsem vlastně i jinou obec, která taky tady se nad tím zabývala a měla s tím problémy, těch 900 korun platit ročně. Když jsem potom mluvila se starostkou, tak mě řekla, že prostě se jim to nelíbilo, ale potom se to nechali prolečet hlavou a řekli, že vlastně těch 900 korun dají, ale kdyby zvýšovali, takže prostě opravdu se rozmyslí. Já teda za sebe si myslím, že 900 korun bez daně za rok nic není a ten kontejner bych prostě fakt nechala umístěný, protože opravdu tam ty lidi to ošacení, ten textil dávají a nevím, jak by se na to potom vlastně házel do výkám, do kontejneru užbytovat a podobně, tak si myslím, že se nás tohle určitě nezabije. Jak říkáte, je to pár korun. A říkala jsem taky, že prostě odpovím prostě, jak se podíváte všichni ostatní. Jsme schvalovali s těma zastupitelstvem, jak se tím nevyjadřuje podle mě zastupitelstva. Takže máte třeba za rok nebo jiná firma, jako teď to plní účel. No určitě. Z toho to být prostě nebude. Takže souhlasíte s tím, že teda budeme místo, aby jsme teďka jsme dostávali od téhle firmy nic. Takže teďka jim ještě obráceně budeme platit. Papír říkal, jste vyřešili celkem tak nerozumně, že teda firmy suroviny Vetřebové, tam nám, to mě tenkrát říkají, nebo jste to, budete ještě nám platit, tak vozíme do světa, do toho Europapu, to právě říkám, se právě platil ten kontejner s tím víkem, kdy vlastně Martin do toho kontejneru sleze, říkal 3, 4, někdy i 5 těch místních svozů a teprve potom jsme do světa. Tam myslím, že jednou jsme platili, 500 nám dojem, že to bylo, pak jsme nedostali nic, pak jsme dostali 50 nebo 60 halířů, pak jsme nedostali nic, pak jsme dostali 50 halířů, takže vlastně nějaká tisícovka tam jako je a to je všecko, jako to jako je to, ale je to vlastně vlastně zaplacená, když to takhle myslím, že no, takže bych teda dala vlastně, kdo teda souhlasíte s tím, že teda bychom teda platili firmě Dimatex příspěvek 900 korun za rok, já myslím, že to jsem to četla, že to je cena bez DPH. Kdo souhlasí s tím, kdo je všichni. Tak další byla žádost od linky Bezpečí, která nás žádá o poskytnutí investiční dotace pro rok 2021. Posílala jsem vám, že myslím, že komplet, kdy po nás chtějí částku 7500 a jejich náklady roční jsou celkem 34 511 korun 597 korun. Je to teda jaksi, ale váš názor, prosím. Loni jsme dali, nebo ne? Jsme to mě vždycky to je hrozně rozpolcená, protože neříkám, že to je špatná věc, je to určitě dobrá věc, ale jako takhle říkám, nám tady fakt bude chodit každý. A to chodí nám každý má nataženou dláň a prostě chtěl dát peníze. Takže jako... Za mě nebude to nemělo
hlasovat. Takže ano, vlastně. Jestli komise máte program hlasovat. Takže kdo souhlasíte s tím, že bychom schválili žádost o poskytnutí investiční dotace pro rok 2021 pro linku bezpečí. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Takže paní Burešová, pan Davidová, pan Pinka, pan Báča se zdrželi a ostatní jsou proti. Takže pan Báča se zdržel ještě kdo? Pan Pinkava se zdržel, paní Burešová a paní Dopitová se zdrželi a ostatní jsou proti. Takže pak teda se dostaneme k té žádosti základní školy o přijetí finančního daru, kdy že paní ředitelka žádá přijetí finančního daru od firmy DST Auto Praha ve výši 5 000 korun. Kdo souhlasí s tím, že škola může přijmout finanční dar? Kdo je pro? Všichni? Dostáváme se k pozemky, kde vlastně jsme opět o pozemku 4277 katastrální území Staré Město, je to část pozemku Skalky na Korbelku, kdy vlastně minule jsme schválili, že se setkáme na pracovní schůzce byli jsme tady část zastupitelů, paní Slezáčková, co je právnička a pan Kény, zájemce, kde vlastně teda jsme se domluvili na nějakých podmínkách, který prostě právník zapracuje do nájemní smlouvy a přitom teda jsme pana Kénika upozornili, že záměr, který jsme odschválili, je na pozemek nebo na část pozemku, který teda, jak on potom tady nám řekl na místě, že to asi nebylo dobře umístěný, že vlastně ten záměr má úplně jinou část tohoto pozemku. Takže teda by bylo potřeba zrevokovat to usnesení, ten záměr na pronájem části tohoto pozemku a schválit novou část, o kterou teda ten zájem má. A to už poslal, nebo? Já jsem to posílala, doufám. Já jsem to posílala já myslím, že snad řekli, jestli to máte. Takový půl měsíc to je, půl kruh. Je to teda podle pana Kennedy, jak teda nám to tady vyznačil, když jsme to tady, to tady že jsem se to snažila podle něho teda vysvětlit. Takže jestli máte připomínku nebo ne, tak říkám, tady bych teda prvně dala návrh na revokaci usnesení číslo 26 z 26.8. na záměr na pronájem části pozemku 4277 v katastrálním území Staré Město. Kdo je pro? Všichni. A tím pádem teda schválit nový záměr na pronájem části pozemku 4277, jak se vám teda posílala v jiné té části. Takže kdo souhlasí se záměrem, kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Takže paní Galva se zdržela, pan Šmíra je proti, ostatní jsou pro. A příští měsíc bychom teda měli schválit pronájem a současně teda tu smlouvu, kterou by teda právník měl zpracovat. A to tady paní právnička říkala, že vlastně tam chystá prosinci zastupitelstvo. Tak dále bych chtěla dát záměr na prodej podílu parcely 3980 v katastrálním území Petrušov, kdy vlastně jsme letos prodávali, to bylo 32 metrů, 21 chatařů v Petrušově na to, že si na tomto pozemku udělali vrt na vodu. Katastrální úřad nám tady tuto kupní smlouvu zapsal tak dobře, že vlastně obci zůstalo 621 tohoto pozemku. Když jsem se tam paní na katastru ptala, jak je to možné, protože se mi tu smlouvu dávala kontrolovat, aby se nám zkontrolovala, jestli to je námyšleně dobře, protože říkám, nebylo to jednoduché, se nám dostat semka 21 lidí, aby podepsali, tak se mi hrozně omlouvala, že vlastně si tohoto nevšimla a že tohle neskontrolovala a že to vlastně jako že teda se omlouvala, že to prostě stalo. Jsem říkala, proč jste mě nevolali, když máte tam všude na mě kontakty, prostě na to upozornili, že vlastně něco to není jejich povinnost, řekla. Takže naše povinnost, teda, aby jsme tady tohle vyřešili, by byla, aby jsme prodali 621 nebo podíl ve výši 621 z pozemku 39/80 v katastrálním území Petrušov. Takže říkám, podle zákona musíme to takhle projet dál, nemůžeme to prostě udělat jinak. Takže souhlasíte s tím, že schválíme záměr na prodej
621 podílu z parcely 39/80 v katastrálním území Petrušov. Kdo je pro? Všichni. Tam můžeme teda zůstat podílníci. No, protože já zvolím to potom, paní říkala, protože tam to bylo složitý. Něco tam bylo jakoby společný manželů, něco tam bylo jak sourozenecký podíly a nikdo pořádně nespočítal výsledek. Když se to sečte ty podíly, jak to dopadne. A v tomhle vlastně je, že tam bylo vlastně několik těch společných manželů, tak tam měl být jiný podíl. Ale nemůže to dostavit, ne? My tam nemůžeme mít teda ten podíl. Proč bychom tam měli na jejich majetku? A se tam zaplatili všechno oni, udělali si všechno oni. To musíme si na 20 minut. Ještě Zase se budou muset všichni podepsat. Bude trvat ještě dlouho. Oni si to budou muset řešit sami. Vůbec se to vlastně jako vypovědám, pak když si to musí řešit sami. No tak prostě tenka přece říkala, že musí být takové hluboké, aby tam bez nějakou rovně, než mají špatnou, jo? No, tam to byl obrovský problém. To jsem ani neřekla. Dokonce byl problém i sehnat firmu, která dostala si výběr. No tak to je úžasný, no, ještě tady tohle. Říkám, já když to říkal tam pán, tak jsem říkal, to není možný, to prostě ne. Postavili, tak A tam pak se jsem, vozit vodu, jo? no, pak jsem to tam teda viděla, že to bude. Postavili si to oni tam, že jo? Tak. Takže dalším bodem je záměr na prodej pozemku 814/2 o výměře 5 metrů čtverečních. To myslím, že to jsem vám posílala. Je to vlastně, zase jak jsme minule schvalovali, narovnání vlastnických vztahů u nemovitostí lidí, tak vlastně to stejný udělal tam jiný vlastní nemovitosti, když si vlastně nechal zaměřit dům a zjistil, že na našem pozemku je 5 metrů postavená stavba k tomu pozemku. Takže teda žádá o odkoupení té parcely pod tou stavbou, co tam vlastně je. A je to, jak říkám, 814/2 o výměře 5 metrů čtverečních. Katastrální pozemky Rebišov. Takže souhlasíte se záměrem na prodej této parcely, kde pro všichni. Dalším bodem je žádost o koupit části pozemku 84/1 a 1143/3 v katastrálním území Staré Město. Jedná se, myslím, že jsem to taky posílala. Jestli to je u toho hlediště, tak to No tak to ukážeš. Mezi příštěma letištěm. Tak tady máte jedna strana, mám to také jedna strana, to je, tak to teda nic neřekli, protože to máte. Na to jsme dostali žádosti 2, prosím, ano. To mám tady jenom jedna. Už jsme to jednou řešili, tenkrát jako by návrh už jednou se to řešilo, že? Stejný. Není to stejné, je to úplně něco jiného. Není to stejné, je to něco jiného. Jedna ta parcela tam řeší, se snaží kopírovat co nejvíc náš pozemek a nezasahovat do té plochy pod Řiškem. A ta druhá vlastně tam rožkem ještě jakoby natahuje tu cestu. Je to proto, že vlastně když jsme tam byli s geometrama, tak se zjistilo, že ta parcela 84/1 zasahuje pod část těch buněk, co jsou postaveny na letišti. To jsou ty chatky, no. Ona by se dostala tady na tenhle pozemek. Tak a to žádá firma Protechnik, no, prostě parcela 84/1 se táhne do soukromí pozemku. To tam, myslím, že tam vidíte, tam cour, jo, vidíte tam, no, on je tam přemalovaný Takže to od nás žádá ten vlastník té nemovitosti s tím, že zase obráceně my jsme si už schválili, že od nich odkoupíme ten předek, který nechali geometricky oddělit a chtěli by udělat směnou smlouvu. Oni nám prodají přední část, aby jsme tam měli rozšířit tu komunikaci a po nás požaduje tady tu zadní část, aby se oni dostali z letištních prostor, se dostali do svého, na svůj pozemek přes svoje části. Tak potom teda požádal i Aeroklub, ten teda požádal o celou parcelu, nebo o tu část 84/1 a část 41/3
letiště, teda, když to řeknu, který chcou celou tu parcelu, co tam jako je bez toho co budou tady soukromé zahrady. Takže za těma buňkama by prostě žádali taky odkoupení. Bez tady toho. Tak, bez toho systému. Takže jsem říkala, že bychom měli, já teda říkám, bych tam určitě, říkám, ten přístup na tu soukromou zahradu, tak tam bych se teda přiklonila spíš, ale teďka stejně v každém případě musíme případně schválit záměr na prodej části pozemku 84/1 1143/3. Tak a měli bychom se domluvit, jako, A 1143 mají teda. to je, tam není to číslo, ale je to vedle té cesty. Tohle. Tak, No, mezi cestou a plotem. Jo. tak to. A to chce jako letiště. Ano, no ale taky jsem řekl, to tam vlastně chcou ten přístup na ten pozemek. Já teda říkám, měli jsme se domluvit, jaký případný záměr zveřejníme, jaký prostě se toho rozhodneme prodat. Jestli teda celou tu parcelu, nebo skoro celou 80/1, anebo teda jenom ten přístup z té cesty letišťácké na ten soukromý pozemek. Já bych se teda jenom tu přístupovou. No, je to připadá k tomu. A tam nemá přístup z té spodní cesty? Co chce tohle? To má, ale on se chce dostat jakoby z letiště. Když jsme to prodali na letišti, tak on si to znamená vykomunikovat s letištěm. Zase obráceně by po Němci nepřední část, takže tam by byla případně změna zvola. A co my po Němci potom? No vypředu, tu přední část, kterou, co je od cesty, co je prostě od cesty. To rozšíření cesty. No, a to už jsme, ano, to už jsme loni schválili, to už máme nachystaný, ale potom se smlouva doskutečila, protože řekli přece, že chcou tady ten zadek. A celou dobu, až teďka je prostě od podzima na hlavní matka, už to nějak prostě dopadne, tak teďka už to konečně dopadlo. A v tom případě si ještě vlastně dopadne. Ale říkám, já bych teda, opravdu bych tam navrhla variantu, protože oni mají jednu, která je. Tohle je ta druhá varianta. Ta první je, že vlastně se snaží udržet tady té hranice, která tady je, a dostávají se hodně k těm buňkám. A je tam takový svah, je tam prostě voda a všechno takový, takže prostě tohle podle mě je takový praktičtější. Ano, že jim to prostě posune s kouskem tady tohohle našeho. Tohle je stejně tady takový svah, že jo, tam prostě nic není. A říkala jsem jim, ať nepočítají s žádným rozšířením, protože tady se plánuje výměna vodovodního řadu. A to teda zase obráceně by jsem chtěla, aby to zůstalo na obecní pozemku. Takže jsem říkala, že s tím tak počítají, a když jsem se bavila s projektantem na tu vodu, tak ten říkal, že ten udělá ten projekt, aby ta voda byla půl metru od hrany, od paty toho svahu. Takže si myslím, že by to tam krásně takhle prostě vyšlo a bylo by to asi jako po oboustranné spokojenosti. No. Akorát teda maximálně žádost, abych teda nešla na celý, ale opravdu jenom podél tohoto. No, jenom prostě tohle je záměr na prodej. Nebudeme zmenšovat tady, já nevím, za 5, za 10 let někdo tady může mít další účelový hřiště nebo cokoliv. Tam už není kde se posunout. To, co je Ne, tribunu. Ale je to to, no. Tak budeš ničit tohle hřiště, tady může být malý jenom na bránku nebo na něco. No, tak jako, určitě říkám, jako já s tím problém taky nemám. Takže potom bychom teda museli dát záměr, takže souhlasíte s tím, že bychom odsouhlasili záměr na prodej části pozemku 84/1, 1143/3, ale teď se dívám, že jak tam mají ten kousek, tak tam ještě musím dopsat, jsem se nepodíval, nedochází ještě a parcela to hřiště, protože tady by mělo být kousek, když taká se špica k tomu, do toho, té plynulosti, té přechodné cesty. No, to je pod jedním parcelním, ne? Není, tady je jiný. Tak to tam doplníte. Tak ho tam doplním, dobře, no. Mě napadlo ještě takže to prostě není parcelní číslo. Takže teda souhlasíte s tím, že teda tady ty 3 parcelní čísla bychom dali podle snímku, jakoby záměr na prodej parcel. Souhlasíte, kde je to? 3 parcelní čísla. Ještě tam, jak je tady tady toto, ta špica, která by byla, tak to je vlastně, když tam přikryl parcelní číslo, tak ty číslo nevím. Jo. Že tam se může navrát, no, to už patří hřiště. Takže všichni, jo? Všichni, že? Ale opravdu to bylo usnesení, když tam nevíme číslo ten
Já tam dopíšu. No, já tam dopíšu. Takže dalším bodem je už různé. Bude vlastně, máme nabídku na ručně malovanou cyklomapu. Myslím, že k tomu by si řekla, že paní Galva, že? Že tady paní, která nám vlastně dala nabídku na... Myslím, že to jsem posílala tady dolů. Pokud to bylo no, takže bylo to něco podobného, co měli, myslím, že loni, ty omlouvanky, to bylo letos Svitavsko, kdy vlastně mají ty různé typy podle odebraných kusů, je prostě částka se skládá, že ano. No, ona nám to vysvětlovala, jako, že bez toho teda žádná vůbec být nemůže, že to jsou vlastně takové ty mapy, které jsou někde umístěny na obci a jak třeba máte v Petrušově, tam máte vaše točení, něco prostě v tom stylu. Ale paní Gálová říká, že si myslí, že to je zbytečný, aby jsme to tady takhle měli, že ona má úplně jiný nápad nebo představu, co by tady vlastně chtěla mít. Když si potom představit, že tady měli záměr, nebo se to všechno prezentovat, tak určitě jo, ale nevím. Úplně se mi to nezdalo, no vám jako právě jako udělat úplně jinou informační tabuli tady na středu obce, která by právě spíš prezentovala to staré město. Nevím, ale za tohle chcou peníze, ne? No, samozřejmě. A ty to uděláš? A ještě nám říkala, protože říkala, že jsme se z toho projektu, to už to bylo dříve, že jsme se nezapojili, že tam nejsme. Jsem říkala, ukažte mě to. Já jsem se tam našla starý. A ona říkala, my tady jsme. A ona mě říkala, vy tady máte letiště, tak vy tady jste. Říkala, no to by to kupovala. A my jsme tam byli, když tam jsme. No, takže jako já si myslím, že taky tak. To udělal, že budeme mít cyklostezku. Cože? Když to udělal, že budeme mít cyklostezku. Tam bys... tam dáme to. Možná bude víc potřeba. Já nevím, jak to teda potom mají, co si, ale... Říkám, jako máte tam rozepsané teda všechno, zase nám různé varianty, se to tady myslím taky se popsané v tomhle, takže... Dávám teda asi hlasovat, že kdo teda souhlasí s tím, že bychom teda pořídili ručně malovanou cyklomapu, si ji tak skodíte. Kdo je pro? Nikdo není proti. Všichni. Tak, další potom mám. Kamerový systém obecních budov. Ještě? to osvětlení byly. Mám kamery osvětlení. Jo, masa malý litr, jak je tam pokusím to než potom. Dobře, osvětlení. Kdy vlastně jsme se v Maska nás oslovila, že 6. listopadu vyhlásí výzvu a 19. listopadu chtějí nejpozději žádosti. Jsem si myslela, pro mě to tam vůbec dávat nebudu, protože jsem furt nevěděla, co do toho dát. Je to, co jsme měli letos na opravu podlahy v druhé třídě, teďka už ve škole. Je to od částky 20 000 až 50 přispívají 70% dotací. Musí to být nějaká oprava, víceméně chcou investice nebo vybavení. Jsme se s nimi diskutovali, jak může vybavení být investice, musí to být jenom soubor a soubory v majetku a v zařízení se nám nezdá až tak úplně to pravý ořechový, tak spíš nějaké ty opravy a nevěděla jsem případně co. Až potom jsme se s paní ředitelkou bavili o tom už myslím, že když se dělala ta oprava osvětlení ve škole, že vlastně školka na tom taky hodně špatně. Takže jsme oslovili elektrikáře, ten nám teda nadělal v cenové nabídky na jednotlivé přímo místnosti, chodby, záchody a všechno. Takže říkám, bych požádala, že bychom dali do tohoto malého lídru přes nás žádost na opravu osvětlení v mateřské škole a podle toho se asi s paní ředitelkou domluvit, kterou tu místnost bych chtěla preferovat, kterou by tam chtěla podpořit, aby to tak nějak vyšlo těch 50 a maximálně 60 000 podle toho, co je v tomhle do toho podle těch rozpočtu vejdeme. Jinak teda v osvětlení v části teda má udělaný, že by se udělala zase montáž stropů, jak je to v těch třídách, co se dělalo letos ve škole, kde by byl vlastně sádrový podhled a v tom by byly umístěny ledkové osvětlení. Někde na chodbách a v kuchyni, tam zase už nenavrhoval ten podhled, tam by navrhoval pouze výměnu svítidel. Jenom pro informaci oprava světel ve školce
včetně teda části těch stropů, by vyšlo na 355 000. Ve škole, co tam ještě zbývá, opravit to osvětlení, je to 303 540 bez daně, takže tam tomu ještě daň. A k tomu ještě nám nacenil aj, že vlastně naše zabezpečovačky ve škole, ve školce a na sportovním areálu už jsou starého typu, už se za to nesedělo žádný náhradní díly, takže by navrhoval taky výměnu, takže na těchto 3 místech by to bylo 141 396 korun taky bez daně. My jsme se s paní ředitelkou domluvali, tak ona říkala, že si myslí, že ty zabezpečovačky zatím ne, sice elektrikář myslí, že právě, že jo, ale my zase budeme plánovat nějaké peníze do rozpočtu na příští rok, takže určitě bychom postupně zase ty výměny tam asi provedli, protože jako nebudeme čekat na co, až se bude rozpadat, no, celý den. No, tak pokud jsou funkční a vydrží 5 let, tak přesně tak, vyměně. no, však jsem to říkal taky, tam, to zatím necháme, ona teda tvrdí, že ne, ale ona říká, že zatím to prostě na sportovním areálu, taky teda nevím, že by to tam bylo tak nějak jako by vypadalo, to si myslím, že snad ani ne, že to prostě funguje, ale jako říkám, opravdu jsem elektrikář, ale taky bych to zatím tak nahradila. Radši bych vysvětla a mě teda ještě upozornila na to, že by bylo potřeba ve školce a i ve škole udělat výměnu rozvaděčů, stejně jak se dělalo tady na obecním úřadě. Ale říkal taky, že to teda do toho zatím ještě nedělal, to napadlo až potom, ale že zatím ještě by to neviděla se, by to až tak nehodilo. Takže si souhlasíte s tím, takže bych jsem teda požádala přes masku o opravu osvětlení v mateřské škole do částky do 60 000. Říkám, stejně bychom museli tu částku nad 50 000 doplácet ze svého, ale z té částky 50 000 bychom měli nárok na 70% dotaci. Takže souhlasíte s tím, že teda ve spolupráci s paní ředitelkou bych vybrala teda některou ten objekt, který teda by si představoval teda spravit nejdříve. Kdo je pro? Všichni, ne, musím to stihnout zítra dopoledne říkala. Co mám tady? Tak potom tam už máte ten kamerový systém. Jo, tam už máte kamerový systém. Takže tam je teda taky dal nabídku, říkám, že to takovéhle věci všechno až dneska odpoledne, kdy vlastně kamerový systém na obcích, což by se týkalo, počítala jsem to přesně, to by jsem napsala, že asi 15, to jsem ještě neměla, počet kamer, ale ty jsem teďka počítala přesně tak 21 kamer a částka by byla 306 849 korun bez daně a je to tak, že bychom měli bychom, řekněme, pod kamerama víceméně všechny obecní budovy, plochy, které nemůžeme monitorovat nějaké veřejné prostranství, kde kdo chodí a tak podobně. Nevím, jestli to teda úplně je potřeba už teďka realizovat, nebo jestli třeba se zaměřit na nějakou jinou část, nebo to ještě třeba nechat chvilku být. Máme nějaký problém takhle s zatím, no máme, ale že by to bylo nějak extra častý, to se říct nedá, že jo. Takže jsem říkala, jsme se domluvali tam s panem Svíčmi, do si opravdu to je potřeba už teďka lámat přes koleno. Si teda myslím, že já si to teda taky jasně, jak si myslím. Já řekněme, že to je třeba připravený, nachystaný, něco tam je, uvidí se, co se potom případně zase bude aktualizovat, který zákon je tak podobně, protože mu dalo hodně velkou práci. Spíš to připravit, aby to odpovídalo, aby to souhlasilo, nebo bylo s platnou legislativou, to asi byl ten největší problém. Ale říkala jsem mu to taky, že prostě říkám, že to prostě budeme hned realizovat. Jestli máte teda jiný názor, řekněte. Já bych to říkal, nechala zatím připravený a potom, jak říkáme, kdyby se náhodou stalo nebo něco. Zase jsme si říkali, že když se potom něco stane, nahlásíme na pojišťovnu, že máme nějaký vandalismus a tak podobně, tak vlastně pojišťovna nám vychází vlastně pěkně vstříc, že zatím se nám nestalo, že by jsme nedostali něco proplaceného. Teďka tady vlastně, jak nám naboural někdo ten plot u škole, kdy jsme vlastně taky se nezjistilo, kdo to udělal, tak to zatím zaplacené ještě nemáme, ale to jsme zase zkoušeli, protože je to zase plot u škole, tak to zase nemůžeme nahlásit. My musíme to nahlásit škola, takže to je nahlášený a uvidíme, co teda z toho bude dál. Ale to byl jediný problém, že to prostě nemůžeme my, ale musí to škola, že jo. Takže říkám, to se potom pokračuje, ale nahlášení to bude taky. Takže tohle teda odsouvali na můj hlasovat, že případně, že nám myslím toho dala. Přijde potom později. Tak, potom teda do informací, že vlastně se nám vyjádřil, nebo přeposlal nám pozemkový úřad
v nesouhlas s umístěním našeho chodníku v Radišově. Jedná se o parcelu mezi autobusovou zastávkou a tou bývalou školou, jak tam máme teďka to naše hřišťátko Radišovský. Takže jsem říkala, tím pádem nám projekt na chodník v Radišově totálně teda spadl. Protože prvně nám nesouhlasili vlastníci od zastávky k cestě, která vede prostředkem Radišova, tak to jsme říkali přece, že necháme udělat projekt pouze na tu část k zastávce. A teďka tady tímhle nesouhlasem nám teda padla i tahle druhá část, protože to, jak tady píše, že tento pozemek je v předmětem soudního řízení, které ještě není skončeno. Takže zatím z tohoto důvodu nesouhlasím s umístěním stavby, což je asi pochopitelné. Sice teda tady píšou, že umístěním stavby a kanalizace. Nevím teda, co tam projektant požádal, ale nesouhlasím, je to jedno, co tam bude. Takže tolik informace. A potom teda se dostáváme k té propagaci nového zadobecního zpravodaje, který jste jistě zaznamenali, všichni jste ho dostali do schránek. Ještě tady ukončím pracovní. Aha, informace. Takže jsme skončili teda se sportovním areálem tak, že vlastně nám správce sportovním areálu dal výpověď 1. prosinci a pomocný správce, který tam byl, odchází teď ke konci listopadu do důchodu. Takže od příštího roku nemáme nikoho na sportovním areálu. Takže kdybyste někoho věděli, nebo prostě někde poptat, nebo jestli dáte třeba inzerát, nebo třeba i klidně Moravskou třeba zpravodaje, že hledáme správce. Asi se spíš tak... Určitě bych to dal v rámci obce. No tak to samozřejmě. Jako, dobře je, že to není před sezónou, ale de facto po sezóně, takže na to půl roku. No, já vím, že škoda je, že vlastně, jak jsem říkala, požádala jsem o prodloužení DTP, protože jsme zaměstnali jiného pracovníka, a teďka nám tady říkám, z jedné strany chybí, ale z druhé strany říkám, jako, to je život prostě takový. Takže říkám, zkusila bych potom třeba tu reklamu tam do toho Třineckého dát, vypadáte tady k nám a uvidíme, říkám, prostě asi bude, nebude. Je to teda dobrý, že to je přes zimu, uvidíme, jestli tady někam případně seženeme nebo neseženeme. Takhle jsem říkala, takhle ta dvojka, co tam byla, tak která byla jakoby opravdu perfektní, spolehlivá, pěkně byly sehraný, říkám, jako opravdu bylo to šikovný, no. Nevím tolik teda. Víc asi nemám co říct, no. Je to škoda. Tak, a teďka se dostaneme k tomu. Takže vám předávám slovo Ondrovi a Eli. Ondra je student z toho města, teď se s náma spolupracovat, přišel z nápady, nebo já jsem úspěšně podpořila si, že jsme dali zvolenou našemu zpravodaji. Ondra vytvořil logo obce, který jsme tam začali používat, ale asi bych ho měla prezentovat, aby jste si možná tomu řekli svoje, protože jsme se ho vlastně vypustili, ani jsme ho tady jako si schválili, nebo jako se k němu něco. No, já jsem říkala, že to by se jakýhle návrh, který vlastně by Ondra tady představil. Kdybyste se případně vyjádřili, jestli to máte připomínky, nebo jestli tam také s tím souhlasíte a by se případně teda tohle upravili. Takže prosím. Tak tohle jsem navrhla pro strach přímo. Jsou tam 4 bubliny, každá bublina je ta jedna část toho starého místa. Protože logo se navrhuje většinou tak, že dá nějakou dominantu starého města, které moc nemáme. Máme tady vlastně jenom kostel, který tam je daný upris. A je tam drobně zmínka o obci, jsme se domluvili s paní Královou, že to tam dáme. Každá ta bublina je vlastně jedna část, jsou barevně sladěný do toho znaku, s kterým jsme pracovali. A jsou propojeny čárou, protože máme tu spojitost toho obce, máme spojitost těch částí. To logo je navrhnutý tak, aby se s ním dalo dál pracovat, protože máme plán dělat s paní Královou ještě ty informační tabule. Takže nevím, jestli to bylo reklamné nebo ne. Informační tabule, kde bude vlastně mapa, kterou budeme nějak ještě připravit asi sami nějak realizovat. A každá ta bublina vlastně bude popisovat tu další část, kterou tu má. Takže to je za mě asi tohle je navrhnutý tak, aby se s tím prostě dalo pracovat. Takže souhlasíte, nebo máte připomínku, líbí se vám to? Určitě nějakou připomínku, jestli máte něco. Já se podívat, která v tom pravdě je to na té webovce popsané. Tak nás teďka tento tam vůbec týče stejně, co jste spravili, jste teda zbarevnili a jako vlastně
přišlo i pár jako ohlasů, že zpravodaj chválil, že jsme určitě jak jsme zničili obsah a dali 2 dny víc. Takže to je dobrá, že přišla, jestli tam výzvace, že to dalo reklamu do mě, což si myslím, že je docela fajn. No, to jsem říkal, že bychom hodili na zastupitelstvo příští, s tím, že kdo tam vlastně bude chtít dát, tak kdyby to vzal tak, že vlastně bude to inzerce na příští rok, takže by to potom bylo podle toho ceníku, který jsme schválili na příští rok. Takže nám přišla jako nabídka, že nám to zase reklamu. No, to už je to poslali dost pozdě, už jsem říkal. Já se zeptám možná hloubě, a logo je něco jiného než znak obce, nebo to by se měnil ten znak, který... Je to, že jo, tak se chápu to správně, to je prostě pro nějakou prezentaci, takhle používání, jo. Já bych to asi určitě nedělala i znak, ale to nemůžu. To je nějaký... A ten hradecký Jo. potvrzené, no. Právě to se snažil odvět z toho znaku, když já se dá jsem taky nejmí, ten znak bych taky přidělal, ale to už je, tam jsou s tím problémy, že tam jsou nějaké systémy, které se tomu stavní na všechno. Takže jsem spíš na logo, s kterým jsme taky jako pak pracovali dál a vyvíjelo. Jasně, jako prostě propouštět na stránkách, Jo, stránkách jsme změnili na právě znak a my se to tam dělalo, že to další standardné logo. Takže znak je znak, že nám zůstane a hodně se taky dál pracovat, jako jsem už dělal zimky, takhle jako nějaký certifikovat. A to jsme právě dali taky. Dalo se do toho zpravodaj a dál bych s tím pracoval na těch informačních stránkách. Jestli se dívá na ten zpravodaj, mně se zdá, že to umístění tady pouze na té mapce je moc vysoko, to mi připadne, jak tady No, to jsem upozorňovala, až je to stavíte ještě, že? Ano, grafika jsem taky něco takový ví o tom. A společnost jako výkon, která jsem produkovala, co tady je moc vysoko. Je to ukazuje, že tady jo. Nebo dneska nám dělala firma, to jsme mluvím si za českou technika, aby se sama nevolovala. A to upomenu znova, jako slipovali, že to prostě přidělají. Taky jsem to říkala, že jsou na to taková trochu citlivější, no. Takže asi tolik na představení našeho. Tak jestli se dám... Už to přijde třeba děčem. No, Já jsem třeba nesouhlasím s máma omrou. Mně se třeba to jsou ty mladé oči. Smutně. A jako ta vizitka nebo No, tak. To se dají Já jsem se řekla včas, nepravě Ty na noc. Noční pohled. Noční pohled. No. Každý má jiný názor. To říkáte denně nižší pohled kusila, jsem mám tu vizualizaci té otočívky, že? Noční a denní pohled. A to já už jsem... No právě, stavnice. Teď to já už jsem zorobovala, protože to nešlo vůbec otevřít. Takže kdyby to vůbec šlo, taky jsem to zkoušela, jak to říkáš, to jsem si to stáhnout a no, takže teda jenom tolik, takže jestli z problémů upravám všechno, nasledujete diskuze, jestli něco do diskuze. Je to skalka, to je skalka. Jako Nahoře támhleka, no tak to nebude prodávat, to jenom pronájem. A můžeme dát. No samozřejmě. To nebude oplocen. Nebude, nesmí to být oplocen. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli jste dostali nějakou odezvu na svůj nesouhlas s odpočinku. No, to víš, že ne. A když tady mám teda zástupce spolku, Města Neměstské pro ochranu lidí, přírody a tak dále, tak jsem se dověděla, že je dobrý, kdybyste se do toho jako dali, tak jsem vás chtěla požádat, abyste napsali na určitá místa na kraj, možná i do Prahy jako spolek, ale že s tím jako nesouhlasíme, protože většina těch vesnic, kde měly ty odpočinky být, tak ten spolek měli a spolek zaúřadoval a prostě tam odpočinku nemají. Takže jestli byste se do toho trošku opřeli a napsali, že podpořili obec, nebo že jako lidé se a všichni s tím nesouhlasíme,
jednak je tam velký zábor půdy, budou tam vykáceny i stromy, živočichy a tak dále, jako ochrana starého města, tak něco zkuste udělat. Vodu nejlepší půdy. No, vezmeme půdu a všechno, a když to tak zkuste aspoň jako spolek, který něco tlačí. My jsme tam psali vlastně v té první fázi, jsme psali ty připomínky k tomu osvětlení, v podstatě no, ale a takový. Jako, protože to bude veliký závor, pokud tam ještě chtějí udělat nějaký val. To jsme tam bude zabrané 20 hektarů, to je nejlepší půdy. Tam se teďka dělá nová EIA na to? Nebo... Ano, měla by být do konce letošního roku hotová. Jako, jo, já jako jsem se pokoušela jako sama osoba něco podnikat a nikde jako žádný dovolání člověk nemá, tak jsem chtěla požádat tady ten spolek a bylo mě to i doporučeno, teda, že jako tadyhle na ty spolky takhle hodně dají, že byste tam jako napsali na kraj, nebo i hejtmanovi a... Takže je pravda, že všude okolo to odmítli a i celý město prostě nemá. Oni tam totiž něco dělá to, aby vás kvůli tomu založili. A když už vy ten spolek tady máte založený a pokud byste potřebovali třeba podporu obyvatel, tak určitě si myslím, že by se nikdo nezdráhal a podpořil vás v tomhle s podpisama. Takže tady už nejde o malou střední, ale přímo největší odpočívku, která vůbec není v republice nikde. A aby se mi to ohánilo, že v zahraničí je to in, tak tohle to mi připadne sprostý. A jako musíme se bránit. Prostě zvedne se nám tady kriminalita, zvedne se zde hluk a zvedne se zde znečištění ovzduší, všechno a jako proti tomu musíme nějak bojovat. Ano, to, co nám poslali, tu vizualizaci, ale to jako je z jiné odpočívky, tak jak tady nám vykládali, že vlastně ten světelný smog nebude. Se teda zdá, tam nádherně si ti dodali. To tam jako vidět. Tam mají opravdu těch pohledů několik, když teda si chceš, tak se případně stát, nevidíte přesně, tak se pošlu tak na to. Nejenom alibismus, ale tam prostě to bude a bude to znát, jako vlastně říká, ten hluk se bude v noci tak rozlíhat a já si myslím, že jako v létě je ta doprava tak šílená. Je to, bude tady hluk jako hrom, ty nastavované auta a ty nákladáky smradu, jak tady hradu, migrace a všechno to bude. Musíme to takhle bránit. Já teda přiznám, že pořád nechápu ten vál, protože když si vlastně budete tady na Bílou studní, tak za kopcem je 35 a tu večer slyšíte prostě neorát. Je to král jako blázen a nepomůžou ani kopce, protože to nějaký mal. Nepomůže. Ta 35 je slyšet u nás na zahradě. No, takže nemusíme ani daleko. Vemte se, jak říkali, Končína, co říkají, že slyším tunel v Končíně. No. Ještě se mě divili, že my ho neslyšíme. Říkám, jako, ale teda nevím od nikoho, kdo by mě říkali, to, co bude tady, jde to na rovinu. To bude šílenost. Nedej Bůh, no, celou stranu velkou odpočívku, to bude mazec jako hrom. Slyšela jsem názor, jako chudáci kamieňáci, když potřebují na záchod, no tak to vydrží o 5 kilometrů dál, se to může posunout, což se může posunout. Ale co kdyby si zamezili jako další dálnici, to je prostě podle mě to nereálné, že bude další dálnice. Ještě se děsím toho, jestli teda jako si pan prezident bude chtít splnit další svůj sen a rozjede teda ten koridor Vlasko-Odersko-Dunajský, tak nás to je špál, protože to se bere to Já bych se, jestli já se ještě můžu zeptat, dětský hřiště na areále, teďka ta boční bránka bývá stabilně uzavřená, nebo se na to dala víc lidí? Já se musím zeptat. Tak jsem právě jsem myslel, že právě to se dělá ta boční, aby to mohlo být přístupný celý rok. Já jsem to zeptal. Že se tam někde teďka se nedostane. No, že to je zamčený právě. Tak jestli by se to dalo, protože tam si myslím, že jsme to právě proto dělali, aby to mohlo být závislé, že... Takže to je to, že... Já teda musím zaklepaně doufám, že to je takový snad s těma decenami tady moc nějak nejsou. Že teda
by to asi vůbec nevadilo. Jestli by to tak, to tam trochu slušně slíbil, že se na to zeptám, jak to je. Protože jsem užil v tom, že to má být otevřený pořád, ale vlastně to nevím, jestli to je. No, dobře, jak jsme schvalovali minule, že by se zaměstnal trvalé ještě jeden ano. Tak už je zaměstnaný politiku. Od 1.1. A už je jeden. Jo, Martin Kozášek. Martin Kozášek. Jsem říkala to právě takové prostě, jak si vůbec nenapělo jsme se tady to. A Martin Kozášek dělal státní správce? To mě řekl, že v žádném případě. Na to mě upozornil. Takže já jsem, než jsem se stačila zeptat, ale jako říkám, já vím, že on vcházel, já říkala, že prostě opravdu toho je si a říkala mě, že ho to prostě nepřešlo. Teda no, že opravdu ani náhodou. Já říkám, jako taky už tady se třeba teorie rozvíjely, že to nechat otevřený, zkusit potom třeba to klíčování těch golfových golí, buď to třeba přes výstavu, poptat se samozřejmě, prodomovat se, nebo jestli třeba dopředu nějak extra dřív objednávat, a v případě tam jenom zaskočit. Já nevím, mně to přijde takový, jako mi se to moc nepozdává, nechat to úplně tak otevřený. Já myslím, že by to zase svádělo nějaký lupíky a potom tam dělat, co čerpá, že teda. Ale jako říkám, uvidíme, to dopadne, no. Co bude, nebude. Tak fungovala to předtím normálně, bez správce, tak nic nikdo ne. Je pravda, že když je ten správce dobrý, tak vlastně ani nevíš, co vlastně všechno děláš, protože to prostě to zajistí bez problémů. Je to. Já myslím, že teď se to ukáže, jak je tam. Jestli je tam potřeba, tak to bude. Ale říkám, myslím, že jak jsme říkali, že pana Štajnova, tak ten tam byl takovej, měl pocit, že je nevyužitý, taky ten furt něco pracoval, takže natřeno, jak říkali kluci, máme teďka na několik let dopředu. Ten jako se snažil přetírat a natírat všechno, co se dalo, a když už mu nechtěli kluci koupit barvu, tak si donesl z domu a natíral dál. Takže si myslím, jako, že se tam věnoval a že kluci se dějí tu velkou práci, všechno ostatní, takže myslím, že je dobrý. No. Jsem říkala, to byla dobrá kombinace. Myslím, že to byla celá dobrá kombinace, i s paní Záchvatovou. Jo. A taky ta příjemná ochotná, dobrý, no. Jo, tak jo, ano, rozšíříme ještě paní Záchvat. Takže si teda k tomu už nic nemá, tak teda děkuju teda za účast všechny a zase za 4 týdny 16. prosince, když jsme měli poslední let. Takže děkuju, mějte se pěkně.